before. One Spain implant, and ANAFI, my association, for give me this great opportunity to judge here, and I'm very happy to stay here today. Thank you. Takže ale já bych chtěl tu na tomto místě při finále poděkovat svému implantu, poděkovat Českému svazu, že si za tuto příležitost, je velmi rád, že tady dneska s náma může být. Six very, very beautiful count in this line. Máme tady na diagonále 6 velmi krásných zvířat. Now, for my work, I touch my grand champion, my reserve and my honorable mention. Takže Elia teď bude označí první, druhou, třetí a já vás poprosím o poples, pomožme mu. Tam bude i speciální hudba a ještě prosím připomeň, je třeba vybrat nejlepší ve jméno. Tak my vyhlášíme nejlepší ve jméno teď, jo? Už jsme nezapomněli. Okay. Before the best other, of the show, for me today. Nejlepší ve jméno této výstavy je